Save your life. No No, puoi non ti ancora. parla nella foto, devo andare a cucciare che mi ha detto. Výborně, drží, jdi tam. Úplně Můžu tak nejsilnější, koukat? No když ho takhle jasně. nějak tam cítí a teď si za ním jde, tak to je Moc super. dobře, dívce, To si dá. super, borec je to, dobře to děláš. Moc dobře, super. Přímo jakoby takhle do zhora. Úplně...